Vzpomínková akce na legendární letní restauraci s názvem Bažantnice ještě žije proběhla ve dnech 7. až 9. srpna. V sobotu 8. srpna byl na programu koncert zpěváka Michala Hrůzy. Asi není třeba nikomu moc představovat hity Krasohled, Vlny nebo Bílá velryba. Co dalšího mohli návštěvníci během této populární akce ještě vidět, nám pověděl vedoucí kulturního střediska Ladislav Stuchlík. Bažantnice ještě žije. 3 dny s kapelami, s divadlem a s dechovkou. První den byla divadelní hra Zlouže Podokap, kde hráli známí herci, jako třeba pan Kratina, Filip Tomsa, Michal Dolinová, Dana Homolová. Byla to veselá letní komedie, lidi se určitě dobře bavili. No a zítra, to je v neděli, nás čekají 3 dechovky, Javorka, Opočenka a Moravská krojová dechovka nebo Moravská skupina lidová Ošvitorka. Na tu se většinou lidi hodně těší. Tak nahlás mi na trase, má skrytý význam asi, a to na vás? Stále, asi se mi zdá. Málo, že chybí už tak málo. Na sobotní koncert Michala Hrůzy přišlo více jak 500 diváků. Na divadelní představení Zlouže Podokap, které se odehrálo v pátek od 20 hodin a 30 minut, přišlo diváků více jak 400. Další 200 pak zhlédli v neděli od 13 hodin koncert Javorky, Opočenky a Švitorky. Na co se ještě lidi můžou těšit v rámci bělohradského kulturního léta, nám opět pověděl Ladislav Stuchlík. A ještě nás čeká poslední víkend v srpnu, kdy bude další divadlo, které se jmenuje Zítra to roztočíme Jaroušku, je to taky taková bláznivá komedie, no a potom kapela, která je tady hodně populární, to je Komunál. No a ještě to léto neskončí, pak máme ještě takovou poslední akci, kterou jsme začali dělat v loňském roce. Je to součást výstavy zahrádkářů a jmenuje se to Slavnosti jablek a cibule. A je to celodenní program, na kterém se nejen prodávají jablka a všechno, co se z jablek dělá, ale je tam i spousta zábavy a spousta koncertování a různých vystoupení a prostě taková pohoda. V loni to vyšlo bezvadně a doufám, že to vyjde i letos.